Dneska jsem zadal kód na Titanika a jestli chceš vědět, jaká rarita mi padla, jestli normální rainbow nebo shiny, tak se dodivy až do konce. Jdeme na to. Ano, hoši, dneska je náš cíl jednoduchý zapsat kód na Titanica a získat Rainbow nebo Shiny tady tohle Titanica. Strašně bych chtěl získat Rainbow nebo Shiny, protože by to byl můj první lepší Titanic. Zatím, co já mám v týmu, tak mám v týmu jenom tady tyhle z ty dva Titaniky. Titanic Jelly Cat, normální a normálního Titanic Cosmic Pegasus. Tady toho Pegasus jsem hečnul z vajček Pet Simulatoru X a tady tuhle z tu Titanic Jellyketku jsem vyhrál ve stavěcí soutěži. My ale dneska budeme otevírat dalšího Titanika, který má teďka docela dobrou hodnotu a myslím si, že to bude docela výhodné tady tohle Titanika právě teďka otevřít. Ale tady ten Titanic bude taková trošku challenge, protože já si tady ještě vyberu mailbox, protože si myslím, že tam budou hodně dobré věci. Pak si podíváme na plazu, za kolik se tady ten Titanic prodává a za kolik bychom teoreticky mohli prodat toho Rainbow nebo Shiny a potom si ho otevřeme. Takže jdeme rovnou na to. Mám tady strašně hodně dárečku, takže vám moc krát, moc krát děkuju, že jste na mě takhle mysleli a že jste mi tady nějaké gifty poslali. Děkuju FM Dino za tady tyhle ty dárečky free na od FM Dino. Mám tady hodně věcí. Děkuju moc za všechny tady tyhle ty dárečky. Mám tady od Baník Ostrava. Hoši, baník ostrá hodně dobrý. Free 25 tady těch Lucky Egg Potionů. Hoši, já to využiju na otvírání vajíček. Moc krát vám děkuju. A mám tady od Tomáše 8678 do videa za free. Tady Huge Potion. Děkuju, Tome. Wow. Free na video od Amatéra. Kámo, nice. On mi dal za 1 milion restonketků. Děkuju, kámo. Free od Toma další. O, Strong Pet 6. Mám tady od Čísílek. Ahoj, syny YouTuber. Děkuju moc za tady tohle. Frostbite beta. Se stojí 37 gemů, ale... Každý dárek se počítá, hoši. Mám tady od Fildy, GG, OK. Mám tady nějaké random od Patrika, tady mám spinny wheel tikety za free, děkuju, Páťo. Mám rád tvoje videa, mám tady prostě samé dárečky. To je za free, děkuju. Kdy bude stream? Hoši, dávám stream co nejdřív, protože už taky se těším na streamy. Jestli chcete stream, tak napište dolů do komentářů stream a jestli tady na tomhle tom videjku bude 250 lajků, like, tak udělám stream. Tak jo, za free, ok, děkuji Vileme, ještě bych vás chtěl upozornit, prosím, posílejte mi jenom věci, co mi opravdu chcete dát. Věci jako za frenda a td. Bohužel přijímat nebudu, protože bych to musel zvlášť tady takhle tak odklikávat, ale tady jsem ty věci mi moc dělají radost, takže děkuji všem. Od Vilema tady máme dokonce strašně hodně věcí, takže Vile, děkuji moc. Zdravím i Riderko MLB5, děkuji za 200 tisíc, kámo. Od Filipka tady máme tady tyhle ty včeličky. Od Real Buchtíka tady máme další gift a tady je. O, oh, děkuju. Přesně tady tohle z toho bohužel nevezmu. I když je to Happy Rock, já bych měl strašnou radost Happy Rock, ale já už mám plné friendy, omlouvám se. Takže prosím jenom věci, co jsou zadarmo. Tady mám za free, děkuji ti moc a za free, takže já to všechno beru. děkuju moc. Já tohle to vezmu a moc krát vám děkuji, Hoši. Moc si to vážím a děkuju moc krát Williamovi za tady tyhle ty věci. Williame, moc krát ti děkuju. My teďka ale jdeme do plazy. Máme hodně gemů, kámo, děkuju moc. Já tady ještě vezmu tady ty gifty. Máme tady docela dobrou rotaci huge, tady to ta se mi i líbí docela. Ale my jdeme teďka do plazy se podívat na to, kolik bude stát ten Titanic, kterého dneska redeemneme. Já tady mám tady tenhle ten kód a tady tenhle ten kód já uplatním. Když se podíváte, já vám tady ukážu prvních pár čísel. Tady vidíte, že to končí D6, takže to je zajímavý. A já ještě ten kód vůbec neznám, takže nemůžu říct, jestli znám celé číslo nebo nemáme tady strašně hodně spinny ticketů. Wow, děkuji, hoši. Jdeme do plazy, Mohl by udělat nějakou Techworld Plazu, protože Techworld Plaza ještě není a myslím si, že by se docela hodila tím, že musíme furt chodit z těch světa tam a zpátky. Každopádně, ještě prý plánuju přidávat Rebirt 5, ale Rebirt 5 my nechceme, že jo? Protože jestli Rebirt 5 znamená, že se vám restartnou úplně kompletně všechny levely až do levelu 1 v prvním světě, tak by to znamenalo, že to je fakt na nic, kámo. A to my nechceme, že jo? Takže my nechceme, aby se nám to resetlo takhle. A radši bych teda chtěl, aby se nám resetlo jenom Tech World, protože jako hrát to celé odnova mi přijde docela zbytečné. Takže počkej, vidím dobře, že ta inflace. Co šla fakt hodně nahoru. Kolik stojí tady jeden Happy Computer? 24 milionů? Stál 19. A Happy Rock stojí taky takhle? Aha, to je zajímavý. Každopádně, my se jdeme podívat, kolik tady ten Titanic Brad Shiba stojí. 1,78 milionů je hodně. A furt se tady nikde neprodává, kámo. Cože? Proč tady furt nikde není? Když se podíváme, kolik jich je Rainbow, tak Rainbow jich je jenom 16. Jenom 16 jich je. Cože? Tak uh, Titanic Brad Shiba tady, Shiny, je jenom jeden? Ne, to je... Rainbow shiny, už to chápu. A tady normální shiny, tak těch je 19 a normálně ani nemůžeme najít, cože? A ostatní ty jsou, taky se špatně hledají. Každopádně, my teda asi se nedozvíme, jakou má reálnou hodnotu, protože jediná hodnota, co je napsaná, tak je na uh, Cosmic Values nebo takhle, tak na Pet Values nebo na Sea Values, to je úplně jedno. A Máme tady jako třeba i tady tuhle tu černou díru, která stojí 102 milionů. Kámo, cože? Um, tak to je docela hustý, kámo. To je docela hustý. Já ale teďka jdu zapsat tady tenhle ten kód. Jdeme na to. Fuh, jsem jako natěšený na to upřímně. Jdeme na to. Mám to tady, dám tady redeem a otevřu tady tohle z toho Titanika. Kdybyste ho někdo chtěl hoši, tak mi můžete napsat na e-mail nebo na Discord a můžeme se domluvit. Já bych si chtěl totiž koupit dalšího Titanika a proto potřebuji tady tohle když tak prodat. Redimuju ho za 3, 2, 1, teď kámo. Vyhazuju tady to Titanika ven. Prosím, kámo, Titanik, Titanik, nějaký dobrý, nějaký dobrý. Ať je Rainbow, ať je Rainbow, ať je Rainbow. Pojď, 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 prosím, ať je Rainbow, kámo, ať je Rainbow, prosím, nebo Shiny. Prosím, kámo, udělám cokoliv, ať je Shiny nebo Rainbow. A pojď, a pojď, a pojď, a pojď, a, pojď, a prosím, ať je Shiny, ať je Shiny, Rainbow, Rainbow. Esku, ne, je normální, kámo, ne. To si děláš srandu, ne. Ale není špatný, není špatný. Ty kokos. Já jsem chtěl ale strašně, ale strašně moc jsem chtěl, kámo, aby mi padl tam ten shiny nebo rainbow. Ty kokos, wow. Ale je dobré, je dobrý. Mně se fakt líbí, kámo. Cože? O, oh, někdo by ho chtěl možná už rovnou koupit. 896. 896, sériové číslo. Někdo mi tady psal, že je in Titanic, ale všichni mi tady přijou tady to ty Titanika, kámo, fakt dobrá komunita, nečekal jsem. Tady ten Titanic je fakt krásný, kámo. Já vám ještě ukážu, že já ho mám tady ještě. Opři jako tady tohle sto jsem myslel, že ho nekoupím, ale kámo, tenhle Titanic je moc hezký a moc se mi líbí, tady ten brečiba je takový speciální, prostě se mě jako nějakým způsobem líbí a nějakým způsobem mě i baví, protože je prostě krásný, kámo. Mně se tady tenhle Titanic líbí jeden z nejvíc asi. Typek mi tady chce dát offer, Dan. Tak Dané, dej mi offer, jdeme se na to podívat. Dane pojď. Zatím je to jeden z mojich nejhezčích Titaniců, abych byl fakt upřímný, jo. Jako kdyby byl Rainbow nebo kdyby byl Shiny, tak by to bylo ještě mnohem lepší. Každopádně takhle je to fakt dobrý. Tak jo, mi tady dává Storm a Gonky, ty jsou v Midu docela, jako jsou super, já neříkám, že jsou v Midu jako takhle, ale dáme tady docela v pohodě ofry, ale nemyslím si, že to docela stojí za tohle. Stojo. Dáme tady balunku, která jednou dobu měla hodně na repku a hodně lidí se na ní spálilo, ale myslím si, že já tohle z nevezmu. Jako je to v pohodě ofry, tohle z udělá 300, tohle z je miliarda, skoro, tohle je miliarda 100, miliarda 300. Jako nedáváš patný ofr ale jsou to v midu věci. Já si tady to Titanika asi nechám, protože tady ten offer mi asi nestačí, bohužel. Každopádně asi to odmítnu, asi to odmítnu. Napsal jsem mu, že to pásu, ale že moc krát děkuju. Není, to špatný offer, jako nevadil mi, ale já si to Titanika nechám. On chce ještě přidávat, já si ho fakt chci nechat, protože je fakt dobrý. Hoši, kdybyste někdo chtěli nějakého z mých Titaniců, tak mi určitě napište, můžeme se domluvit. Mě tady ti Titanici baví, ale já bych si chtěl koupit dalšího a dalšího a dalšího, dalšího Titanika. Takže určitě vy můžete napsat do komentářů jestli se ho mám nechat, nebo jestli si ho mám prodat a koupit si dalšího. Každopádně tady ten brečiba je fakt jako krásný kámo. Vy se ale mějte krásně a vidíme se u zítřešího videa a zatím čau.